Zdravím, čau, ahoj, tady je další klubovka interview z Hostince na Staré, z Uhonic na Praze Západ. Hele, fanoušci, je tady dneska se mnou část kapely, která se jmenuje 21 gramů. Je tady Richard, je tady Jirka, pánové, ahoj. Tak, už to bylo řečeno v jednom rozhovoru pro Rádio Hej, ale já se zeptám, Richarde, teď tebe, a rád se na to ptám, na ty názvy kapel, co znamená 21 gramů, protože to je, pro někoho může být tak si zavádějící, vysvětli, prosím, pěkně. Spousta lidí asi očekává, že to byla tenkrát nějaká těžká party, kde probíhaly nějaký gramy, ale opak je pravdou, je to vlastně inspirováno stejnojmenným filmem 21 gramů, ve kterém vlastně se mluví o tom, že když člověk umře, tak je lehčí o 21 gramů, čili z toho vyplývá, že 21 gramů je váha duše, takže 21 gramů je duše. Jirko, pojď s námi prosím tě rozebrat teď tak trošku historii kapely. Tak kdy to vzniklo, jak moc to bylo náročný nebo nebylo náročný a zároveň co se povedlo za tu dobu? Jirko, pojď do toho se mnou. Máše, já si zkusím tohle přesunout na Richarda, protože já jsem se přidal až 2019 a ta historie je trošku starší, tak třeba Richard o tom. Pojďte se podělit, tak je za tebe za ty 3 roky, co jsi s kapelou něco, co bys označil jako zásadní průlom a zásadní jako fakt, jako milník úspěchu? Pro nás je asi zásadní a úspěch je úplně všechno, co se stalo, protože první koncert byl v listopadu 2019, pak přišla prapodivná doba covidová, takže jsme začínali asi 2x znovu a hned první koncert byl s 13. stoletím, což byla pecka, protože hodně lidí a legenda v podstatě v celé republice. Pak natočení klipu určitě v říjnu 2020. Zatím máme teda jenom jeden, ale chystáme letos i druhý. Chceme jít radši tou cestou, řekněme, kvality, protože to točil Radim Věžník. A jen tak teď naposled třeba točil s Dimitry, jo, takže asi jsme si vybrali dobře, si myslím. Ale touhle cestou bychom chtěli jít dál i s klipama. Jinak ten klip Šedá, o který jsem mluvil, že se vám povedl natočit, je super záležitostí, taky známe z Hitparády Klubovka TV. Jinak jste vítězové a to na plný čáře. Ještě jednou gratulace takhle zpětně. Richarde, pojď shrnout ta fakta, o kterých mluvil teď před chvilkou Jirka. Znamená, vy jste někdy vznikli, co se povedlo za tu dobu? No, my bereme jako úspěch každý povedený koncert, ale jak už říkal Jirka, no, videoklip, nějaký soutěže, co jsme vyhráli. Jak zmiňoval Jirka, ten první koncert, to nás dostalo, bylo to super, užili jsme si to a budeme pokračovat dál. Ty úspěchy nám to trošku nabořila právě ta doba teďka, takže uvidíme, co bude do budoucna. No. Tady v Klubovce interview si dáme kratonkou pauzičku, za chvíličku se budeme věnovat tématu Rebel Tour 2022. Za chvilku jsme zpátky. Klubovka. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Klubová hitparáda. Pokračujeme v Klubovce interview s částí kapely 21 gramů. Je tady Richard, je tady Jirka. Nicméně, Richarde, pojďme se teď věnovat těm aktuálním věcem. Rebel Tour 2022. Co to je za pojem? Co si pojďme představit? Kdy nás to čeká a co nás tam čeká? Tak začínáme 19. března první koncert ve Žďáru nad Sázavou. Jedeme to s dvouma kapelama, s kapelama Drdol a s kapelou Pepper Jam. A bude to tour o 5 koncertech, kterou zakončíme v Jihlavě. Díky za ty zprávy, nicméně moc se na to těšíme. Jedna aktuální věc, která se teď možná v kapele probírá, je to CDčko. Vlastně první, že jo, je to tak. V jaký fázi jste, Jirko? No, jsme ve fázi, že by mělo být snad někdy v červnu, radši dám pozdější termín, protože natáčeli jsme už loni na jaře a v létě v AB Records, ale ještě tam děláme nějaké úpravy, změny, trošku to vylepšujeme. Obzvlášť nejvíc práce na tom dělají kytarista Petr Vácha a hlavně Jakub Mokrý, zpěvák ve svým domácím studiu, JSM Studio. A to vydání někdy, jak říkám, květen, červen, na přelomu asi. Pojďme se teď pověnovat věcem, které se týkají těch plánů. Tak vy už máte něco za sebou a jdete docela mílovými kroky, podle nás. Ta muzika se moc líbí. Kde se vidíte, Richarde, za nějakých 5 let nebo už 3 roky třeba s kapelou? Kde by ses ty viděl, jaký máš ty s kapelou plány? Tady na dalším rozhovoru. Uvidíme, doufáme, že se nic
zásadního nestane. Víme všichni, že přijde nějaká bomba a zastaví se celý svět, takže doufáme, že to se nestane. A pokud se to nestane, tak samozřejmě máme v plánu vydání CDčka. Rádi bychom k tomu CDu na další songy dotočili jeden, dva třeba klipy a co nejvíc koncertovat, zviditelnit se a pokračovat takhle dál, tak jak pokračujeme. Vaše muzika je originální a teď se mě napadá, co je ten tvůj vzor, co máš jako, nebo co jsi měl jako za plagáty, co jsi měl ve zkušebně nebo v pokoji za interprety, ať když byl mladší nebo teď aktuálně třeba, zajímá mě. Tak já už jsem trošku starší generace, takže toho bylo za ty roky hodně, strašně moc, ze všech možných oborů nebo druhů rockové muziky. Dokonce jsem hrál jeden čas folk, country, bluegrass, pak nějaký zábavový kapely na saxofon, takže když to vemu od U2, Dire Straits, Pink Floyd, až třeba, nevím, pro mě třeba srdcovka je Dream Theater, teďka z těch, předtím to byl Linkin Park a takový Nickelback teď. Je toho strašně moc, prostě já poslouchám hodně muziky. Ty máš rád, Richarde, za muziku? Tak já jsem vyrůstal na nu metalu, takže Linkin Park, Limp Bizkit, POD a takové kapely. Aktuálně mě třeba baví kapely Bring Me The Horizon, nebo třeba tady u nás v Čechách československá kapela John Wallhooker, takže tohle mě teď aktuálně baví. Já se na to ptám moc rád, na tohle otázku kapel, protože leckdo v těch intervích ví, že hrajete, že vystupujete, že máte náročné víkendy, že, ale i někde makáte, někdo možná i pondělí až pátek, někdo i v trošku jiném provozu. Jirko, co děláš kromě toho, že děláš kapelu? Zbývá čas ještě na něco jiného? No moc ani ne, protože se dost věnuju propagaci kapele, což zabere skoro každý den nějaký čas a jinak ještě děláme na směny, jsme 4 členové dokonce z kapely, děláme v jedné fabrice. Takže v podstatě se známe i odtud, tím to začalo. Děláme na směny, takže moc času nezbývá. Kapela zabere hodně. Tenkrát vzniklo, že jste se dali dokupy jako takhle? Trošku fanoušek už předchozího projektu Likebusters, z kterého pak vznikly 21 gramů. Pak kluci přišli, že je spousta muziky bez textů. Tak jsem zkusil jeden, nevyhodili mě s tím, takže jsem zkusil další, pak byly nějaké melodie a takový, takže trošku mám prsty v těch skladbách, songách. Co děláš ty, Richarde? Ať jsou to koníčky anebo práce? Já mám jenom práci. teďka jsme postavili barák, takže můj koníček je starat se o to, aby to tam nějak vypadalo. Takže se věnuju baráku. Jedeš přímo ze stavby, tak. Ze stavby úplně nemůže to hotový, ale... Ale dá se říct, že jo, no. Pánové, vás čeká 28. května Rock My Ales v Bystřice nad Pernštejnem. Pojďme vzkázat něco fanouškům třeba tohohle festivalu, anebo fanouškům vašim na samý závěr. Proč by měli jít na vás? Proč by si vás měli odebírat na YouTube? Proč by vás měli sledovat? A proč by měli přijít třeba na vaše akce nebo na váš koncert? To proč na nás? Myslím, že pestrá muzika, rocková, snad i... melodické věci, které jsou zapamatovatelné. A co se týče Rock My Ales, tak my jsme úplně nadšený, že se tam objevíme. A když jsem viděl ten line-up, tak určitě všichni přijďte, protože to kapely super. Jinak za tebe to je co? No za mě, proč by na nás lidi měli přijít, aby jsme se to pořádně užili. Budeme se snažit, aby se s náma lidi třeba i zaspívali. A budeme se snažit to nějak zpestřit, hrajeme vlastně poslední, že doufám, že lidi už budou v náladě a snad to bude pecka, no hlavně, aby se to lidi užili. Skoro vypadá jako, že jste v určitý výhodě či nevýhodě, no nechám na vás. Každopádně, pánové, ještě něco, co teďka můžeme vzkázat vašim fanouškům, co řešíte v kapele a netýká se třeba přímo té desky anebo třeba nějakého nového klipu. Je něco, co byste nahodili jako udičku vašim fanouškům, co nás teď čeká v následujících týdnech či měsících, ještě navíc třeba nějaký nový merch, nějaký nový věci od vás. Dá se něco takového zmínit? Tak určitě chystáme. S vypuštěním CDčka chystáme i merch. Dneska jsme schválně v podstatě nic nedovezli sebou, protože to chceme pak udělat jakoby najednou, ať je to ze vším všudy. Jinak snad by se těšili na klip, který se nám snad podaří, pokud se ženem trošku nějakého sponzora. A ten bychom chtěli natočit do konce roku nebo v druhé polovině roku.
Pánové, díky moc. Richard, taky Jirka, kapela 21 gramů, nejenom na Rock My Lesu ve Střece nad Pernštejnem, ale taky v Kulovce TV. Tuhle kapelu znáte, mimo jiné i třeba s klipem Šedá. Pánové, ať to šlape, ať se daří, ať je to zase o krůček lepší, třeba příští rok. Tím neříkám, že to je teď špatný. Mějte se krásně a zase někdy tady v Kulovce interview. Pánové, ještě malá pozornost od našeho partnera Svatrokovic. Tady je pražená káva. Je do kapely, doufám, že udělá radost. Díky moc, Richard, Jirka, kapela 21 gramů v Kulovce interview. Mějte se krásně, ahoj. Mám jít dál, vzpomínat, odpouštět jen jednou.